jsem já. Ty mě neznáš? Ne? Ahoj. Ahoj. A ty už máš pitíčko vypitý? Ne? A je dobrý? No to jsem ráda. No dobře, že je dobrý pitíčko. Co? To jsem já. Ahoj. No jo. Nic, já jenom se ptám. Protože mě to zajímá, co tady vy všechno máte. Tady nějaká krabička, tady nějaká lahvička, to by se mi všechno totiž hodilo. Já to vidím, Plyša. Takovýho ještě nemám. A vy máte dva? Jo, jsou vaše, chápu, jasný, neberu nic. Jenom kdyby se vám něco nehodilo. Kdybyste něco postrádali, tak já si to hrozně ráda vezmu. Já totiž, abyste to viděli. Já starý věci sbírám, protože nikdy nevíte, kdy se budou hodit a komu udělají radost. Třeba tenhle kufr je plný věcí, které jsem našla. To je totiž můj kufr. Ten není můj. Oh, jo, a je plný věcí. Oh, ten je váš? Ne. Oh, výborně. Tak se do něj podíváme. Oh, chcete vědět, co tam je? No, tak počkejte. Třeba toto. Oh, to budete zírat. Sledujte. Ha. Přesně. Co to je? Žaba. A ta je vaše? Ne, tak odteď bude moje. Budu jí říkat třeba... Nevím. Třeba... Co? Tak třeba žába. Budu ti říkat žábo. A je to můj nový domácí mazlíček. A třeba tohle. Podívejte se. Tajíře. Se zlatým okrajem, nahořický trubičky, ideálka, takový ještě nemám. Jako nový. A pak vám ještě ukážu, je tam tohle. To je zvonek. To je zvonek, přesně tak. A takový ve svém kufru ještě nemám. A vypadá, že je to funglovka. Nový, nepoužitý, jestli pak zvoní. Mám to zkusit? Jo. Nezvoní? Já to vím. Ty to víš? Zvoní nebo nezvoní? Zvoní. Tak schválně. Zvoní! Měli jste pravdu. To je ale krásný zvony. Ček. Přesně, dělatý pán. Ten zvoneček. Ten je váš? Ano. Takový pěkný. Nic, prosím. Co jako? Ten talířek? Ten je váš? Ta žába taky. A padá! No, promiň žábo, ale musíme s tebou rozloučit. Moment, ale počkejte. Vy jste tady novej, vy jste se sem přistěhoval? Ano. Vidím, že vás tady vidím poprvé. No nic, zvu vás na čajový výchánek o 5:00 každou první středu v měsíci. Můžete přijít? Nemusíte. Budu radši, když přijdete. Bohem. Co si vezmu na sebe? Pozor, třeba tohle. Ne, to je moc fádní. Třeba tohle. Ne, to je moc sexy. Vezmu si třeba... Sakra, teď jsem se zamotala. Vezmu si třeba... To je hrozně nenápadný tohle. To ne. Vezmu si prostě normálně jako vždycky. Prostě ta tohle. Tak. Rychle všechno připravit a čeho vydýchat. Moment! Haló, a tohle? Ta je vaše? Není?
je vaše? Ne. Ty jsi tady ztracená, zapomenutá, pohozená, ale neboj se, ty jsi tak hezká, já se o tebe postarám. Pojď, ukážu ti, kde budeš bydlet, to budeš houkat. Tenhle kufr jsem totiž, abyste to věděli, taky našla, trošku jsem ho vyspravila, vypodložila, tak a podívejte se, teď je funglovka. Tak, podívej. Podívej, tohle všechno jsem našla, spravila a odteď tu budeš bydlet. Nikdy totiž nevíš, kdy se ti co bude hodit a komu co udělá radost. Tak šup, musíš se připravit, za chvilku začne čajový kýchánek. Já ho pořádám každou první středu v měsíci se svojí kamarádkou a děláme to tak už leta. Ha, 4 hodiny! Za chvilku to začne, tak šup, rychle všechno připravit, tak, dopéct uvařit čaj, dopéct sušenky a o 5. hodině to začne, tak, a moment, ne, abyste se mi hrabali v kufru, protože já mám oči všude. No, to já taky. Služební hlášení, služební hlášení. Za 45 minut začíná čajový dýchánek. Opakuji. Služební hlášení, služební hlášení. Za 45 minut začíná čajový pčích. Začíná čajový pčichánek. Začíná čajový dýchánek. Konec hlášení. Odchod. Ooh.
tato mladá dáma mě trefí do dutiny břišní, bude krev stříkat, cák, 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 bum, cink, prásk. Že? Ruce nahoru nebo střelím. Ha! Šatička. S kraječkou, prosím. Krajičky jsou! Myslíš, že můžu? Prosíme úklidovou časy do sektoru číslo 327. Opakuji. Prosíme úklidovou čety do sektoru číslo 327. Konec hlášení.
cuk, cuk, cuk. A je to. Tohle krásná bota, přesně. Hotovo. Služební hlášení, služeb... Čmuch, čmuch. Já padám. Ta je krásná. Raz, dva, tři. Za 30 minut začíná čajový dýchánek. Opakuji. Služební hlášení. Za 30 minut začíná čajový dýchánek, já vím. Konec hlášení. Ten šnup tychl ne, děkuji. Nechcete? Není tak špinavé, není ani moc posmrtané, spíš to taky je za... Dobře. Počkat. A já vím. Špinavý kapesník. Co pak se s ní přihodilo? Nic. Lama je stále stejná. Vůbec se nezměnila. A já to prádlo budu muset teďka sluchat.
poskládat a vyžehlit a uklidit a asi mi nikdo nepomůže. A nebo pomůže? Nebo nepomůže? Pomůže? Nebo může? Máš-li jisté pochybnosti a nevěříš v sebe samou, do kapsy si musíš vložit jedno mídlo slamo. Pryč jsou tvoje pochybnosti, jistotu ti lamadá, už nebudeš zklamaná. A kdo to nikdy neskusil, zřejmě asi netuší, že je v tom až po uši. A s jiřinou pod jednou peřinou, noci je noci upije. A my dva? My jsme jako Romeo a Mumie. Víš, miláčku, já mám oči jenom pro tebe. Ty jsi můj hrdina, díky ti, miláčku. A já mám úkol jenom pro tebe. Ano. Sundej tu šňůru. Jdu mi kašlat na to. Ryba. Tak to bude asi mořská hudba. Čajový hebčík! Dýchánek. Konec hlášení. Odchod.
Miláčku, já mám oči jenom pro tebe. No, to je on, mého srdce, šampion! Láčka, miláčka. Kde pak Korida? To jsem přeci já, rozměrná nálada čajového dýchání o máté hodině, každou první středu v měsíci zbožitou a svatýkou. O, to zas bude pokecaný uvnitř a drobečku z mořických krubiček. Čajový dýchánek se blíží a mně se oči. Všude a nyní se pořádně připravte. Tak jo, tak rychle. Tak, tak. Svědci. Pozor. Jeden a druhý. Závoj. Tak, a možná hudba nějaká. A nyní to může nastat, pozor. U toho se cinká. Lepší? A jo, chce taky těžší mě to zrušit. Takže, velvážená, berete si zde přítomného? Ano. Velvážený, berete si zde přítomnou? Ano. Tedy první manželské... Je první oficiální manželské políbení. Cvíčík! Hurá, sláva, ať žijí manželé! Hurá, Služební hlášení. Za několik minut totiž čajový dýchánek začíná právě teď! Thank you.
první středu v měsíci. Jarmilka je moje nejlepší kamarádka a my to tak děláme už léta. It's time for tea, tea for two. Praha je Praha, Londýn je Londýn. Praha je Praha a Praha je lepší. Moment. Open the window. Ha! Halo, Jarmilko, it's me! Boženko! Boženko, to jsi ty! Jo, pojď dál a nezoubej se! Někoho jsem pozvala, udělej si pohodlíčko, jako doma, za chvilku jsem tam. Máme návštěvu, nezapomeňte se představit. Okay, no problem. Hello, my name is Boženka, ale v Londýně mi samozřejmě všichni říkají Sweet Lady Jane, and co tady je? What's your name? Oh no, I can't believe it. To jsi ty, Johanko. Já jsem si myslela, že už se nikdy nesetkáme a ty jsi tady. Oh, takové krásné setkání. Abyste věděli, tenkrát to bylo takhle. Když jsem byla malá holčička, asi jako jste teďka vy, dostala jsem tuhle panenku od své babičky. Měla jsem ji moc ráda. A panence jsem dala jméno Johanka a nosila jsem ji všude sebou. Neudělala jsem bez ní ani krok. A já jsem Johanku nosila všude. V parku, do školy, na nákup. A já jednou jsem nedávala pozor a v parku jsem Johanku upustila a ztratila. A večer, když se spustil obrovský slejvák, říkala jsem si, kde pak je tý Johance asi konec. Nemohla jsem ji totiž vůbec nikde najít a představovala jsem si, jak obrovský proud vody tu Johanku spláchl někam do kanálu. Pomoc, kde tohle asi končí? Pomoc. A my víme, že všechna potrubí končí přece v moři. To seš ty, ta ztracená Johanka z parku? Jo, to jsem já, a kdo jsi ty? Já jsem zlatá ryba a splním ti tři přání. Jo, rybo, tak jo. Rybo, já bych si přála, abych byla tak strašně veliká, aby mě už nikdy nikdo nepřehlédl. Máš to mít. Boink. Tady Houston, podejte zprávy z oběžné dráhy. Tady Houston. Tyjo, rybo, tak takhle jsem to nemyslel. Máš ještě druhé přání. Rybo, tak já bych chtěla být tak malinkatá, abych se všude vešla. Máš to být. Kde pak jsi? Já jsem tady, úplně dole. Musíš si na mě vzít lupu. A, tady jsi. Rybo, takhle jsem to taky nemyslela. Máš ještě poslední přání. Tak já nechci být ani veliká, ani malinkatá, ale já chci být zpátky u své holčičky. Aby bylo všechno tak, jak má být. Rybo, to je všechno? Nebuď netrpělivá. Tak tohle? Všechno má svůj čas. Čas? Čas.
jsme se zase potkali. Už jsem tomu ani nevěřila. A všechno je tak, jak má být. Boženko, Boženko, už jsi tady, no výborně, pojď sem ke mně, ráda tě vidím, kamarádku moji. Dobře vypadáš. Jarmelko, I can't believe it. No, já taky ne, myslíš Johanku, byť, no, podívej se na ní. Tak já ti teda něco povím, jo? Já jsem se o Johanku postarala, já jsem ji našla a věděla jsem, že ještě někomu udělala radost, ale že zrovna tobě. Já jsem tak dojatá. No to já taky, tak pojď rychle, ať nám to nevystydne. Tak, všechno je tak, jak má být. Rychle. Tak, okay, it's time for tea for two. Spíš pro tři, ne, pro čtyři, já jsem totiž někoho pozvala, to budeš koukat, tak rychle. A vidíte, je dobře, že sbírám staré věci, protože nikdy nevíte, komu udělají radost. A nezapomeňte, že já mám oči všude. Dobrý den, prosím, posaďte se. Děkuji. Zákusek? Ano, děkuji. Čaj? Rád. Dobře, pozor, je horký. A? Černý. Dneska to moc neteče. Tak, nevadí. Taky. Tak, je libo smetana? Bedřich. Jiřina, těší mě. Ještě? Stačí? Trubička. Hořická, tu já miluju. Tak, prosím. Děkuji. Pro vás, jedna pro mě. Hepčík! Bábovkový dýchánek. Zuzko, je to tak, že jo? Tak. Poslušte si. Děkujem. Děkujem.